Tak teďka to tady kluci trošku rozfofrovali, objednali se trošku silnější vítr, takhle tady na plný periere Váša, že jo, hlavní no, sailman. Krásný. Tady se prostě takhle tváří nešťastně, jak je to nakloněný cynika. A tamhle s tou jachtou Lubík soupeří. A tady je skipper Lubík. Máme božel trochu po větru teďka, už to spadlo na 15 uzů z 22. Jo. A snad se to zase v nás opře. Zase opře. No. Tak a tamhle. Tamhle jedeme. A jinak tady je ale klid a mír. Co udělá 3 dny výcviku na moři? Spadavek sailmany. Krásný jachtarský den.